fakt strašně moc krásném místě. Elis, pospíš si. No pojď sem. Nazdar. Klidně tam vraťte nožky. Jasný klídek. A jenom šunk, šunk. Si rozkoušou vařičku. Použij chleba. Tady musí být někde vchod k tomu. Jo, tady bude někde vchod. Pojď, tady, sem. Tady najdeme vchod. Někde, ale nevím kde. Tady. Tak co, Alice, půjdem tam? Jo, půjdem, pojď, Alice. Tady. Koukneme si tam. Pojď, hop, no hop. Alice, sem pojď. Pojď. No, hop. No dolů, pojď. Ti pomůžu. Ne, na druhou stranu. Tam. Pojď sem. Sem, Karolo, pojď. Budeme to spolu prozkoumat. Neboj. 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 Tak jo. Ale to je průzkumický pes. Jo. Linka, pojď, tady, vedle. Tady, podkopáváš mi nohy. Ty vole, ty, au. Jau, kurva moje koleno, ty vůbec nejsi parťák na průzkumy. Pojď, jdeme. Aha, to je slepý. Tak nic, tak jsme se mi vyskočili jen tak. For no reason. Musíme najít jiný vchod. No, počkej, Alice. Tak jo, tak vyskoč. Hop. No, hodně dobrý, ty vole. To nevyskočím. Ani já, tak vyskočím. Čeká nás 20, ne, počkej, ne, to bylo v Itálii, 14% kopec stoupání. A máme tu Livku, která... Budeš jí držet? No, mám na výběr. Tak jdem na to. Něco si dopiju kávu. By the way, jdu na pohovor. Tak, a teďka do prudkýho kopce. Ej, kokos. A nevím, jestli se mám rozjet, nebo ne? Myslím si. No, dám to prostě na jedničku, v pohodě. Promiň, nemůžu zastavit. Co? To je hrozný pohled, chodím a chodím. Linka, já jsem si nebude mazdy teď. Ne! Kurva!
Tak už máme lepší náladu. Že jo? Ne? O, tak nic se nestalo přece, ne? No, popálené prsty z palivky. A všude tu nějaká. No, to je pravda. Jo. Jsi tam máčen. První exkurze po Narviku? Je tu strašne teplo. Mhm. Akože fakt, že sme naobliekaní, ale keby je to more teplé, tak už sme v ňom. Ako je tu, že 15 stupňov, 16, ale pocitovo tak 25. Že? Mhm. A zistili sme, že o to, že je tu o 10 stupňov menej než v Prahe, tak je tu rovnaké UV. Takže silne to tu peče. Takže teplo je tu stejně, Je tu menej teplo, pocitově, stupňovo, ale slnko je silné. ale pocitově je tu stejně jak doma. No, je tu dusno. A je tu trošku vlhko z toho moře, že jo? Je tu teplo. Takže keď sa niekto spýta, preboha, prečo idete do Norska, je tam zima? Ne, není tady zima, je tady Ne, fakt teplo. tu není zima. Tak jo. Kde sme? Jo, jsme v Plastu. Lepší je byl téma, ale... Tady totiž to máte jeden jediný obchod, ktorý je státní na tvrdý alkohol od nejakých 4%. Pití alkoholu je tady značně omezený a na těch lidech je to fakt značně znát. Áno. No, Ahoj, vítáme vás u našeho prvního videa z Narviku. konečne. Finally. Od štvrtka sme boli na ceste do... Vlastne koľko sme išli? 4 dní, ne? No, dá se říct, že 4 dny. 4 dní sme išli. A vlastne 4 dní sme išli od rána do večera. Non-stop. A pak potom ty poslední 2 dny jsme šli od rána do rána, dá se říct, nebo Od svetla do svetla. No, od světla do světla. Takticky. Jo. No prvé pocity. Tak je to už druhýkrát. Ale Poprvé jsme tady byli asi tak na 5 minut, protože jsme ten Narvik jenom přejížděli. myslím celkovo v Norsku. V Norsku sme druhýkrát, ale boli sme tu v zime. A nevedeli sme úplne, čo očakávať v lete. Teda aspoň ja som nevedela, čo budem očakávať, že či sa mi to bude páčiť tak, jak v zime. A mne sa to páči ešte asi viac jak v zime. Mně se to páčí jak v létě, tak v zimě. Ale je to iné. Je to Je to- fakt jako úplně odlišný svět ze zimy do léta. Teraz je tu strašne akoby veľa života oproti tej zime, mi to príde. Že v zime tu chodia iba soby, sem tam los. No, to je nuda. Ale zrazu sú tu proste delfíny, verím, že uvidíme lachtana. A tak. Je to takové, neviem, žije to tu, no. Aj tí ľudia, vieš, že furt sú niekde. Včera sme išli spať a o 11. išiel proste vodný skúter na mori. Který tu jezdil ve skupině. No. Že ty lidi tu fakt jako žijou prostě v noci. A první pocit, jaký máš úplně první pocit z toho prvního vlastně dne? Dneska jsme tady ráno vstali, včera jsme jenom přijeli, dneska jsme tady i vstali. Takže jaký máš úplně první pocit? Veľmi milo ma prekvapili ľudia. S čím? No, akí sú milí, ochotní. Proste angličtina tu není problém, není to proste jak v Taliansku, že tí ľudia na teba kúkajú, že A zažvu Italiano! No, ale vlastne, no, zbytočná hrdosť by som povedala. Jo. A neviem, je tu strašne veľký poriadok na uliciach, nikde sme nevideli nejaký bordel alebo niečo. A nikto tu skoro není. Mám pocit, že keď sme išli po tom ako meste, tak je to takové... že keď by tak vyzerala Praha, no. Já se omlouvám, že furt koukám dopředu, ty panoramata jsou fakt nádherný. Ostatně stejně jako za mnou. Takže ľudia veľmi milí, ochotní. A tahle ta lavička, kde teďka sedíme, je prostě random v přírodě, aby si mohl prostě vychutnávat ten pohled. A tak prečo sme chceli ísť hlavne do Norska, by ma asi zaujímalo veľa ľudí. Pretože všetci si myslia, že v Norsku je zima. Iba zima. No tak jako je tady zima, Je tady zima, no. Ale v zime. V lete je tu leto. Ale v létě je tu léto, no. Dneska bylo docela pařák. Dneska A to jsme bylo měli třeba jenom 18 stupňů, 17 stupňů, 18, no. 18 stupňů a byl tady pařák jak v Praze dneska. No.
My sme si mysleli, že tých 18 bude takové akože 18, ale tých 18 bolo ako proste v Prahe 25. Pocitovo. Si myslím aspoň. Takže fakt sme mali kalhoty a chceli sme si ich vyzliekať po ceste v meste. Já jsem si sundal mikinu. Wow. A prečo Norsko? Proč Norsko? Já k tomu mám vlastně asi i několik důvodů. Ten nejzásadnější je to, co vidíš okolo sebe, což je příroda. Na to já jsem prostě strašně moc. Když jedeš do Itálie, jo, jasně, jo. Portugalsko je ještě taky nádherná příroda, ale necítil jsem tam takový to... Slobodu. No, že bych si řekl, hele, tady chci žít, protože tady mě to nějak jako naplňuje. Ne. Mě to naplňovalo vlastně tady, kde lidi naprosto komunikativní, líbí se mi systém vlastně, ať už různých jako zákonů, jak to tu mají nastavený, Pravidla. různých pravidel a člověk se tu cítí tak strašně vlastně free a pro mě to začala být docela dost srdcová záležitost. I přesto, že třeba například tady je všude 80 na silnicích, mě to vůbec nevadí, já jsem naopak jako pro, protože nehodovost se tady snížila úplně snad o 100%. A tak hlavne polku roka tu nevieš ísť ani viac jak pade, takže by to bylo asi zbytečné. Řidiči, co se týče jako šoférování tady, tak já jsem se vlastně tady nerozčílil ani jednou za tím volantem od té doby, co jsme tady. Ani jsme neviděli nikoho trúbiť alebo něco. Ne, nic. Každý tě pustí, každý je ohleduplnej, jezdí ty lidi normálně. Viděli jsme jenom jednu bouračku a to je jenom, že jsme jako okolo ní projeli, že už byla pár dní, možná i týdnů stará. Ve Švédsku a to mám dokonce i na Rilsku, když jste to chtěli vidět. Není to úplně jako hezký pohled, ale... Velmi úspěšný Rilsko. Ale... Je to hodně úspěšný Rilsko, ale je to spíš takový jako poučný pohled. A hlavně si myslím, že to Norsko je úplně takový ten vysnívaný svět pro všetkých van life. Jo, protože tady je vlastně kempování v autě zdarma. Hlavně je to povolené. Je to povolený. A ne iba v aute, vy si môžete reálne kempovať pri aute, hej, že vyberete si proste židličky, stôl, robíte si kávu a je to úplne proste OK, je to legálne a nikto vás nerieši. Robí to tu úplne každý, ľudia tu sedia proste pri autách svojich karavanoch alebo obytňákoch a opalujú sa tam a je to vedľa silnice prostě veľká premávka, oni sa tam opalujú alebo prostě tam dělají jídlo a něco. A úplně v klidu od toho odemčeného auta můžeš odejít pryč, klidně třeba na 2 hodiny a až se vrátíš, tak to auto zůstane ve stejném stavu, jak ho nechal. Protože nikoho ani nenapadne. Dneska jsme šli po městě a našli jsme třeba na ulici na parkovišti odložený kola zimní pneumatiky z zimní sezóny. A věřím tomu, že tam jsou pár dní, možná tam zůstanou i přes celou sezónu a ten majitel těch kol si je pak rovnou nasadí. Protože prostě nikoho nenapadne to vzít. Hlavně v zime si tu nikdo ani nezamyká auto, prostě mají nastartované auto před obchodmi a jdu prostě do obchodu. To jsem si vyzkoušel i já, když jsem potřeboval probudit baterku, šel jsem do obchodu a váhal jsem, jestli to auto mám nechat odemčený a nastartovaný. Tak jsem se vrátil k autu a vedle mě dalších 6 aut. Bylo nastartovaných a odemčených. Takže aby jsme to nějak zhrnuli, ne, v Norsku není iba zima. Je tady nádherně. Není tu iba tma. Ako áno, pol roka tu je tma, ale teraz sme práve v tom opaku, keď je tu iba svetlo. Samozrejme, nie niekde v Oslu a v okolí, tam to máte proste normálne, akože máte to v podstate to isté ako v Česku a na Slovensku, až na to, že asi o hodinu neskôr zapadá slnko, že ne o tej 9, pol 10, ale o tej pol 11, 11 a vychádza o 4. Takže není to až takový rozdiel ako tady za tým polárnym kruhom. Pořád to je jenom nějakých třeba 800 nebo 900 kilometrů od Prahy, takže to zas takový rozdíl není. Takže za tým polárnym kruhom máte buď úplnú tmu, väčšinu času, alebo úplné svetlo. My momentálne... Stříkala přes 333 stříbrných stříkaček. To nepoviem ani normálne. My tu momentálne máme slnko non-stop. Je to docela zaujímavé, mysleli sme si, že to nebudeme nejak extra prežívať, ale fakt sa cítime, keď máme jetlag. Že člověk se vždy pozrie z okna a vždy je tam prostě světlo, vždy je tam buď slnko alebo světlo iba. Hlavně se nějakým způsobem koriguješ, já nevím, koukáš na telku, na svůj oblíbený seriál a nějakým způsobem se podvědomě koriguješ, jestli už je tma nebo ne.
A tady na tu v uvozovkách furt čekáš a najednou je prostě půlnoc, 1 hodina ráno a furt je takhle. A najväčší problém je to, že bude tu iba to svetlo, ale hlavne tí ľudia tu žijú o tej jednej, že vy vôbec neviete, že 1 hodina v noci. Pretože tí ľudia tu chodia proste na vodných skútroch na mori. A ja si myslím, že to je ten najväčší ako zaujímavý ako podnet. Že lidi tady vyloženě žijou prostě i o půlnoci. Že aj oni sú zmagorení. Aj v 30-ke sa dá začať nový život. Jo, přesně tak. Takže toť всё. Takže od dnes ešte mám fakt ten jetlag, ale Jo, já taky, nějak to na sobě vôbec cítím. nevím mluvit. A dneska sme rozprávali po anglicky teda. A musím teda říct, že co se týče mojí angličtiny, tak na to, že jsem předtím vlastně v tom prosinci třeba například, tak si myslím, že jsem tady docela mluvil dost dobře anglicky, tak teď, nevím, jestli to je tím jetlagem, nebo že jsem prostě zmatený, mám tu angličtinu takovou hrozně zmatenou, že hledám slovíčka, nemůžu je najít, třeba dneska jsem ztratil slovíčko depozit. To je To ja som nevedela ani po česky, takže hodnotíš moju angličtinu. Tvoje angličtina je dobrá?